Trollové jsou povětšinou mohutná a brutální stvoření, která se nacházejí v těch nejnevlídnějších prostředích Runtery. Ačkoliv nejsou nezranitelní, byli požehnáni bytelnou stavbou těla a schopností léčit se rychleji než ostatní smrtelné rasy, zejména křehcí lidé. To znamená, že dokážou snášet extrémní podzemní podmínky při nedostatku zdrojů zkrátka tak, že přežijí své rivaly. Což je nejspíš přesně ten důvod, proč některé z těch největších známých kmenů stále nazývají hory Freljordu svým domovem. Trandl se narodil ve špinavé jeskyni ve vrhu 15 bratrů a sester. Doba byla obzvláště těžká, takže jen 7 z nich dospělo a získalo dostatečnou sílu, aby se mohli přidat do válečné tlupy jejich náčelníka. A po první zimě nájezdů zůstali jen 3 z nich. Když válečná tlupa hodovala, náčelník promluvil o svých úmyslech vrátit se obloukem zpátky a provést nájezd na to samé území znovu. Všichni se jich budou bát. Bude to s každým nájezdem snazší. Zamračený Trandl vstal a řekl, že jeho plán za nic nestojí. Lidem, které rozdrtili, už nezbývalo nic, co by si kmen mohl vzít. Měli by se vrátit až další zimu, až budou sýpky zase plné a dobytek dost velký na to, aby vydal za víc než pouhé sousto. Spoustě ostatních trolů se to vůbec nelíbilo. Skřípali zuby a bušili si do skrání a snažili se pochopit, co Trandl navrhoval. Byl to zbabělec? Vlezl mu mráz na mozek a proměnil mu ho v břečku? Náčelník praštil Trandla kamenem a svrhl ho ze svahu hory. Prohlupáky v jeho válečné tlupě neměly místo. Trandl putoval daleko, neboť věděl, že nikde v okolí nebude vítán. Vyhýbal se ostatním trolím kmenům po celé tundře a dával si pozor, aby se nepřibližoval k divokým jetim, kteří se toulali po vysočině. V noci se díval na hvězdy a vzpomínal na všechny ty příběhy, které mu vyprávěli, když byl dítě. Legendy o Špindlabošovi Moudrém a o dalších prastarých trolích králích, kteří následovali staré bohy a dostali darem silné zbraně jakožto symboly práva vládnout světu. Trandl nakonec přišel k velké prasklině v zemi. Ačkoliv byl rád, že se ukryl před větrem, brzy zjistil, že se ztratil v bludišti klikatých kvílejících kaňonů, které se podle všeho nořily hlouběji pod Freljord, než se hory tyčily nad ním. A na samotném dně té propasti potkal ledovou čarodějku Lysandru. Čekala na něj na blištivém zamrzlém jezeře, obklopená malými lidskými válečníky oděnými v kožešinách a kovu. Trandl se ničím z toho nenechal zastrašit, ale ledová čarodějka chtěla vědět, jak se tam dostal, do samotného srdce její říše a jak je možné, že dokáže kráčet po jejím jezeře. Trandl se podíval dolů. Led pod jeho nohama byl temnější než noční obloha vysoko nad ním. Mozek se mu kvůli tomu kroutil v lebce. Ledová čarodějka mu řekla, že je něco víc. Někdo, komu se říká ledorozený, což znamenalo, že by tam měl s ní zůstat. Ale to Trandl nechtěl a řekl jí, že ho náčelník vyhnal a že chce najít velkou zbraň a stát se trolím králem jako Špindlabož a ostatní. Ledová čarodějka k jeho údivu souhlasila a podala mu silný ledový kij jménem Kostitřas. Díky němu se mohl stát králem všech trolů a uzavřít velké spojenectví s jejím lidským kmenem. Dychtivě souhlasil a vydal se na dlouhou cestu domů. Když Trandl dorazil, náčelník se mu vysmál. Dokud ho Trandl nepraštil po hlavě Kostitřasem. V tom okamžení starého trola zamrazila ledová magie kije a druhý úder jeho tělo roztříštil na maličké kousky. Zbytek válečné tlupy nad Trandlovou novou silou žasl a poslouchal jeho příběh o ledové čarodějce a o spojenectví, které jí přislíbil. Trandl byl chytrý. Trandl byl vyvolen, aby v rukou třímal velkou moc. Trandl se měl stát jejich králem. A když bude Trandl vládnout, čas trolů na sebe jistě nenechá dlouho čekat. Děkujeme všem, kteří podporují náš kanál. Bez vás by to nebylo možné. Nově také máme na kanále členství za nějakou tu minimální kačku. Pokud bys ale chtěl nějaké ty našlápnuté výhody, tak je Patreon rozhodně lepší.
Každopádně oboje nám nesmírně pomáhá a každá koruna se počítá. Děkujeme.